Dobrý den, tady Dan Mikušík, autor Tajemství úspěchu a dnes se s vámi podělím o takovou osobní věc a pokusím se na ní ukázat princip, jakým způsobem člověk dospěje k nějakému rozhodnutí a jak toto rozhodnutí podchytit, aby nám přineslo pozitivní změnu do života. Já jsem se na sebe nedávno dost naštval z toho důvodu, že jsem nebyl schopen se chytit za lokty, tady tím způsobem za zádama, aniž by mě to bolelo v ramenou. Nedávno jsem byl v Chorvatsku na pobytu s výukou jógy. Popravdě, já jsem tam jel hlavně kvůli potápění a kvůli kuchařovi, ale řekl jsem si, že mi jóga nemůže uškodit, tak jsem se zúčastnil. Cvičila se vinyasa a štanga jóga, kterou já jsem do té doby nikdy nepraktikoval a která vynesla na světlo světa hned několik mých handicapů. Jakékoliv cvičení s rukama nad hlavou mi dělalo velké problémy kvůli kyfóze hrudníku a omezené pohyblivosti v ramenu. Měl jsem problémy s rovnováhou kvůli následkům zlomeniny kotníku. A taky mě bolela kolena, což je následkem boreliózy. Teď asi vypadám a zním jako troska, ale já se tak normálně vůbec necítím. Já jsem vděčný za to, že můžu fungovat tak, jak funguji. Nicméně v Chorvatsku jsem se snažil fungovat i na tureckém záchodě a byl to pro mě docela problém. Sice jsem si mohl vybrat, ale tvrdohlavě jsem chtěl využít způsobu, který považuji za přirozenější. Už před Chorvatskem jsem byl jednou s dětmi hrát po dlouhé době tenis a poté, co jsem se předváděl, jak umím servírovat, jsem si natáhl deltoid a o pár týdnů později to samé s dětmi při volejbale. Učitel breakdanceu, který učí mého syna, ten mě vyzýval, ať přijdu na trénink a když jsem se vymlouval, že nemám pohyblivost v ramenou a hrudníku, tak jen tak poznamenal, že na to existují nějaká cvičení. A nedávno jsem četl knížku od Tima Ferrise 4hodinové tělo, kde píše o metodách odstraňování v úvodzovkách permanentních následků poranění. A také mi na Facebooku přišla inspirativní pozvánka od Matyáše, který byl u mě na kurzu a který se zabývá přirozeným pohybem. No a dneska jsem nebyl schopen se chytit za lokty a udělat předklon a to byl pro mě ten zlomový bod. Proč vám to všechno vyprávím? Všimněte si, jak se to postupně kumulovalo, jak jsem dostával ze svého okolí různé signály, ale já jsem je přecházel, protože jsem měl rozumné důvody a rozumná vysvětlení, proč to tak je. Klidně bych mohl pokračovat dál, nic neřešit a vyhýbat se problematickým aktivitám. Já mám ale od života větší očekávání. Moje vitalita a kreativita v tomto životě vychází z mého těla a proto se o něj chci dobře postarat. Dospěl jsem k víře, že s tím můžu něco udělat. Díky té knížce, díky poznámkám učitele breakdanceu. A rozhodl jsem se s tím něco udělat. Vidíte, že ke změně má člověk jednak negativní motivaci, něco vás bolí, a jednak pozitivní motivaci. Chcete udělat třeba stojku na jedné ruce. Když se to posčítá, dojdete k rozhodnutí, že s tím je potřeba něco udělat. A teď nastává ten důležitý moment, který dělí úspěšné lidi od zbytku populace. Úspěšní lidé mají strategii, jak s tím zacházet, aby se rozhodnutí proměnilo v úspěch. Aby se idea materializovala. Aby to nevyhnilo. Aby rozumné důvody nepřevážily vaší motivaci. Aby vás strach neparalyzoval. Abyste měli energii a udělali si čas na realizaci. V tom je ta ohromná hodnota osobního rozvoje. Já o tom podrobně učím v kurzu Tajemství úspěchu. Asi tušíte, že to, že s tím je potřeba něco udělat, úplně jako určení cíle neobstojí. Je potřeba přesně vědět, co je cílem a jak poznám, že jsem cíl splnil. Jelikož já mám dneska plný rozvrh a nechci se hned teď věnovat detailům svého nového rozhodnutí, udělám si poznámku do svého systému pro správu úkolů. Založím nový čekající projekt, třeba s názvem Přirozený pohyb, ke kterému si dám pár poznámek, jako rovná záda, pohyblivost ramen. No a hned mě napadne, že by bylo úplně skvělé, kdybych byl schopen spojit takhle ruce za zády. To se mi nikdy v životě nepovedlo, ani v dětství. To bych považoval za ohromný úspěch. Dále si poznamenám pohyblivost kotníků a třeba hluboký dřep, který teďka nejsem schopen udělat. A to prozatím stačí. Na svůj systém se můžu spolehnout a proto můžu být i klidný a pokračovat v denních činnostech. V
V době, kterou mám proto vyčleněnou, se k tomu projektu vrátím a ve správnou dobu tento projekt rozpracuji do podoby, která mi zajistí pozitivní přínos. Počínaje dneškem také začnu bedlivěji kontrolovat své myšlenky, které souvisejí s pohyblivostí mého těla. Vytěsním myšlenky na bolest, omezenou pohyblivost, zlomeninu, boreliózu a nahradím je myšlenkami na pružnost, lehkost, sílu, vitalitu. Cítíte už tady v tom ten rozdíl? Vesmír mi pak začne podstrkovat všemožné příležitosti. Já si budu jen vybírat a konat. Takhle to vždycky funguje. Už teď se na to těším. Nechť vás toto video inspiruje ke svým rozhodnutím, která strategicky podchytíte osvědčenými technikami osobního růstu a jejichž realizace vás přivede k ještě vyšší míře přirozeně šťastného bytí.